Dámy a pánové, já vás vítám po týdnu dnešního videa, kde se podíváme na analýzu Bitcoinu, podíváme se na krátkodobý pohled, který si více probereme a porovnáme si to s SNP, protože tady tato hodnota u SNP bude teďka pro Bitcoin směrodatná a nám se jedná o to, jestli dokážeme prorazit tady tuto červenou rezistenční zónu a půjdeme si pro velkou pumpu, nebo jestli tady budeme odmítnutí a půjdeme opět na nižší úrovně. Na všechno si dneska odpovíme, podíváme se i na týdenní graf, řekneme si, co já spíše očekávám a podíváme se, co můžeme od trhu očekávat a nás Bitcoin opět ničím nepřekvapí. A pro ty z vás, kteří jste noví na tady tomto channelu, tak bych vás tu chtěl ještě jednou přivítat a informovat o jedné důležité věci, a to je ta, že mám svoji největší československou trading skupinu, která se nachází na Telegramu a vy se do ní Můžete připojit přes invite link, který máte dole v popisku videa a v přímo tém komentáři. Videa nemůžou vycházet každý den. Co ovšem vychází každý den, tak jsou příspěvky o bitcoinu v mojí telegramové skupině. Kde jste byli informovaní i o tady tomto pádu, který tady nastal, a dávám tam informace každý den. Dávám tam nějaké svoje vstupní pozice do obchodních pozic, zjistím tam analýzy na coiny, kde chci vstupovat. A například teď, jak padal trh, tak jsme profitovali ze short pozic, protože jsem na to varoval a informoval, že do těchto shortů chci vstupovat. Takže myslím, že je super stáhnout si tu aplikaci do mobilu, klidně na počítač a být tam aktivní a brát ty kryptoměny naplno. A můžete rovnou sledovat i můj Instagram TradeSkipper, kde dávám nějaké svoje fotky ze života, věci z kryptosvěta a klidně můžete sledovat i můj nový Instagram ze světa krypto kde dávám aktivně ty nejžhavější, nejzajímavější a nejdůležitější novinky ze světa kryptoměn, tak jak zní ten účet. Tak jo, já si myslím, že toto znáte všichni, jak jsem říkal, moje trading skupina na aplikaci Telegram a my se můžeme jít podívat na dnešní video. Bitcoin all the way up. We pump it, já bych tady začal opět týdenním grafem a zde máme teďka velmi důležitý range, protože my jsme se bavili minule o tom, že jsme poprvé pod hodnotou EMA 200 a teďka vlastně jsme tam i dokázali uzavřít jednu, dvě, tři svíčky, dokonce jednu, která byla plně červená a celá pod tady touto hodnotou. A nyní se nám jedná, jestli to tu dokážeme prorazit dolů, nebo se navrátíme zpátky do formace, jelikož dostáváme se i pomalinku pod oblast bývalého all-time high Bluranu z roku 2017 a to je poměrně problém, kdybychom to potvrdili v rezistenci, protože jsme si říkali, že kdybychom to potvrdili v rezistenci a dostali se pod to, tak potvrdíme všechny tady tyto supporty a hodnoty v rezistenci. Zatím se tu o to a můžete si všimnout, že dodržujeme tady tento range v posledních svíčkách. Kdy tady, kde máme tu emu, máme tam i bývalou support stěnu falling wedge patternu, tak tady tento support level a nyní se rozhoduje o tom, kam zamíříme a pohybujeme se pořád tady v tomto sideways range pro ten trh to bude velmi směrodatné, protože kdyby se nám to podařilo prorazit zpátky nahoru, což místo na RSI tam ještě je, aby jsme došli tady k této rezistenci, tak si myslím, že nás to vystřelí pořádně nahoru až klidně na těch 26 500. Ale pro podmínky tady tohle se podíváme potom ještě na denním a čtyřhodinovém grafu. Ono by to navíc bylo důležité i kvůli toho, že Tady tato MR200 by nebyla potvrzená v rezistenci, protože vždycky se bavíme o tom, že tam je důležitá nějaká ta potvrzovací fáze, kdy propadneme, navrátíme se k tomu a čekáme, jestli se o od to odrazíme dolů a uzavřeme pod tím, abychom to měli potvrzené jako rezistenci. A to by pro nás znamenalo další pád dolů. Což teďka jsme stále v té testovací fázi, no a dostat se nad to by pro nás bylo zvrácení tohle z bearish scénáře. Velmi hodně bude záležet na S&P a my si to rozebereme trošičku podrobněji. Rozebereme si to ze denního i čtyřhodinového grafu, spíše z toho denního, ale chci vám jenom ukázat, Ať trošku to odlehčím, ať víte, kam mířím, tak vám to ukážu jenom na týdenním grafu. A na všimnete posledních čtyřech svíček. Červená, zelená, červená, zelená, Bitcoin. Červená, zelená, červená, zelená. Bitcoin stále kopíruje S&P velmi hodně a to bude i směrodatné pro aktuální trh a pro aktuální dění na tom trhu, protože S&P se nyní snaží dostat ze svého falling wedge patternu, což my ho máme jako bullish pattern, jelikož po nějakém velkém uptrendu, který je bullish, se většinou dělají bearish formace, ať to je bearish channel nebo například tento falling wedge pattern, tak se dostáváme do určité korekce, kde se trh skorigovává a čeká se na to, až to tu vystřelíme nahoru do dalšího kola. No a teďka SNP narazilo opět do své rezistence, poslední dny je pěkně bullish, tím pádem Bitcoin má taky volnou cestu k tomu, aby šel nahoru, <laughs> to tu vidíme i na tom denním grafu, že ty pohyby jsou velmi podobné a opakujeme si to stále dokola, že SNP je pro Bitcoin velmi směrodatné. A pro Bitcoin se nám nyní jedná o to, jestli dokážeme naplnit tady tento W pattern. Protože ty dvojité Včka fungují tak, že když tady dokážeme uzavřít a potvrdit si to v support, tak potom můžeme očekávat takovou velkou nohu nahoru. A když si všimnete, tak tento trouhelník, který tady byl, tak byl v zásadě bearish, protože když jdeme do nějaké formace z nohy takovéhle z dolů, jak tady můžeme vidět, tak se očekává i další pád dolů. Samozřejmě říkáme si, musíme počkat na nějakou tu potvrzovací fázi, která tady ještě nenastala, ale chtěl jsem říct to, že i když se z toho očekává bearish formace, jako jsme měli například zde a dodrželi jsme to, tak tu zasáhlo SNP, které Bitcoin opravdu velmi hodně ovládá a tady tato bearish formace nakonec vyústila do bullish formace. SNP nám za chvilinku bude zavírat a bude se zase čekat přes víkend, než se otevře burza. A z mého pohledu o dalším velkém pohybu Bitcoinu rozhodne to, jestli tady buď budeme odmítnutí, nebo dokážeme opět prorazit i tady toto dvojité Včko i rezistenční cenu toho Falling Badge patternu, potvrdit si ho případně v support a pokračovat nahoru. Toto kdyby se stalo, tak to bude pro Bitcoin velmi bullish a z mého pohledu si myslím, že tady by se dostával nahoru a snažil se o nějaký minimálně menší bullish pohyb. Bez tohohle spohybu, kdyby to tam nenastalo, kdyby se to tu drželo zelené a Bitcoin by pokračoval nahoru, tak je důležité znát 4 hodinový graf. A já se k tomu dostanu za chvilinku. Já bych to jenom rád updatenul, co se nám tu stalo, co se nám tu událo. My jsme si v mojí telegramové skupině včera říkali, že aby tady mohl nasat tady tento bullish breakout, tak musíme prorazit jednak tady tuto rezistenční stěnu a musíme uzavřít nad tady tímto trouhelníkem. Což se nám tu stalo a tím pádem jsme mohli pokračovat nahoru. Vytvořili jsme tu mezi tím malý uptrend, který dodržujeme a dodržujeme i uptrend na RSI již od začátku měsíce. A teďka je právě to, na co si je potřeba dát pozor, co já si myslím, že se stane. My tady máme teďka, když si to vezmu ještě například co dvouhodinového grafu, tak se nám to tvoří další trouhelník, který se připravuje na rozstřel. A jestliže tady pojedeme nahoru, tak já si úplně nemyslím, že to RSI to zvládne a překoná tady tento vrcholek. Což znamená, že kdyby jsme udělali pumpu nahoru, tak je velký potenciál na to, že to RSI udělá menší vrcholek a zaznamenáme bearish divergenci. A tam je právě potřeba i sledovat, jestli dokážeme dodržet tady tento uptrend toho RSI, případně, i kdyby tu ta pumpa nenastala a drželi bychom se toho uptrendu, nebo nastala to jedno, tak je důležité sledovat i tento uptrend, protože kdyby jsme prorazili tento jeden uptrend vyšších low levelů, a potom i tady tento uptrend vyšších low levelů na RSI, tak by to mohlo znamenat, že to tu pojedeme testovat minimálně opět na těch 20 400. No, kdy máme, když nebereme tady tuto bývalou rezistenční stěnu, což ano, je v tom malá podpora, ale úplně bych na to nespoléhal jako na velmi velkou podporu. Spoléhal bych spíše na tady tuto zónu okolo úrovně 20300. Tak pokud by byly proražené ty dva uptrendy, které tady vidíme, byl by zvrácené to výšilou, že bychom se dostali pod 21 300, případně tam ji uzavřeli, tak potom bych očekával právě nějaké to stočení se takto dolů do těchto hodnot. Ale pokud bychom udrželi ten uptrend s tou pumpou, tam udělali vyšší RSI pumpu, tak potom by opravdu bylo možné, že to tu ještě budeme zkusit prorazit a udělat vyšší high level. Ale jak říkám, bude záležet na těch uptrendech, jestli to udržíme a na tom RSI tam neudělá bearish divergenci. My jsme se na Telegramu bavili o tady tomto čenlu a teďka to bylo poprvé, co se tu Bitcoin dokázal udržet a zafixovat a tato dominance pomalinku roste nahoru. Nevytváříme to ještě zatím v divergenci, takže je tu zatím prostor pro růst, no a kdyby byl ten Bitcoin odmítnutý potom, případně buď tady z toho uptrendu nebo až zde a ta dominance by potom vzrůstala nahoru a nabírala by na své síle, tak potom bacha na altcoiny, tam právě by se hodily nějaké šortíky, které teďka dávám do analýz taky na Telegramu, kde by se potom prorazily nějaké supporty, ty altcoiny by byly bearish a stahovalo by je to více dolů, pokud by dominance Bitcoinu zrůstala a ten Bitcoin by padal. Já jsem tam ukazoval na tom telegramu i Total Market Cap, že je potřeba hlídat, až prorazíme tuto rezistenci. A tady Total Market Cap tvoří něco podobného jako Bitcoin. Tvoříme tu opět W, pattern, potom jsme prorazili rezistenci. Tady je potřeba dávat bacha na to, jestli opravdu prorazíme tu rezistenci toho 2 a uděláme pořádnou pumpu, nebo se to vylije jak říkám, na to je potřeba si počkat. Jestli se tu dokážeme prorazit, nebudeme zaznamovat bearish divergenci, což tady to vypadá, že i kdybychom udělali vyšší vrcholek, tak ta bearish divergence tu prostě bude. Navíc už jsme tu prorazili tento uptrend, takže teďka bude záležet, jestli se vyhoupneme na zpátek nebo se to tu bude vylívat. No a potom je potřeba hlídat i tady tyto support stěny malinké, protože jak by přišel průraz a potvrzení v rezistenci, tak je možno, že se to bude pomalinku vylévat dolů a budou se zaznamenovat nižší levely. Jak říkám, já se teďka prostě čekám na to, jak to dopadne, nechci to tu odhadovat takto dopředu. Kdybych měl říct nějaký svůj upřímný názor, tak si myslím, že se tu opravdu takto stočíme dolů pomalinku, nebo případně bychom začali testovat to do ITB a na první pokus se nám to nevydaří a stočilo by se to jaksi dolů. Ale čekám si na to potvrzení, nechci dělat ukvapené závěry, jo? to by bylo vhodné na shorty, pokud bychom to tu prorazili, potvrdili v support ali nahoru, tak je to pro mě vhodné na nějaké longy. Já o tom budu samozřejmě informovat na telegramu, jak se ta situace má, jestli tam jsou nějaké divergence, jestli máme šanci to prorazit potom v tom aktuálním dění, protože teďka dopředu ještě nevíme, jak tam spolu budou ty indikátory ladit, jak se to bude mít, takže určitě tam budu o tom informovat, ať jsme opět v obraze. Tuto část trhu mi není vůbec na škodu vybírat části profitu například po 5% pohybu trhu, potom zase po 5% pohybu trhu a tak podobně. Jo, nečekám na 20% pohyb trhu, abych vybral tu první pozici. Já doufám, že vám video pomohlo, budu určitě rád za jakýkoliv feedback do komentářů, když mi napíšete svůj názor, co si o tom myslíte. Budu hlavně rád, když na video dáte like a podpoříte ho odběrem, u odběru dáte zvonek, jinak vám nebude chodit upozornění. A když se připojíte do mojí trading skupiny na Telegramu, ať se informování každý den o tom, co se děje na trhu a co se na tom trhu bude dít a kde já chci vstupovat do jaké pozice, protože jsme tam i perfektně teďka v padajícím trhu profitovali ze short pozic. Kdo máte zájem sledovat na Instagramu nějaké zajímavosti ze světa kryptoměn, tak můžete sledovat jednak můj Instagram ze světa kryptoměn, kde dávám téměř pořád nějaké nejžhavější novinky a můžete sledovat i můj Instagram tradesky, kde dávám své fotky a taky novinky ohledně toho, co dělám, ale hlavně nějaké taky opět zajímavosti ze světa kryptoměn. Já vám děkuji za koukání videa až do konce, přeji vám hodně štěstí a ještě více profitů.